Do kulturního sálu v Šilhařovicích byly v neděli zvány všechny babičky a také dědečkové. Sdružení důchodců uspořádalo Den babiček. Místní se nechali inspirovat polskými sousedy z chalupek a doufají, že si akce získá svou oblíbenost a tradici. Tam mají každoročně den babky a dědka. No a tak my jsme si řekli, že si uděláme den babiče, když tu oslavu Mezinárodního dne žen nám prostě zrušili. My jsme si řekli, že budeme mít den babiče. Příjemné posazení s kulturním programem a malým pouštěním mělo úspěch a tak byl sál zaplněn. My jsme pozvali děti z mateřské školy, děti ze základní školy, cymbálovku z Kozmy, s paní Šlosárkovou. A takhle se prostě pobavíme. Dnešní odpoledne je opravdu krásné, moc jsem se na něj těšila a myslím, že si to všechny babičky a vidím, že tady jsou i dědečkové určitě. Tak účast je docela dobrá, asi těch 50 lidí tady je. Poté se sálem ozývaly tóny cymbálové muziky. Odpoledne se organizátorům povedlo a všichni přítomní si je užívali. Takže myslím, že se dámy docela dobře pobaví. Na konci dne si každá babička odnesla domů kytičku. Doufají, že se z toho stane tradice, ale také doufám a přeju jim, aby jim to hodně dlouho vydrželo. Tu program je to hezky. Každé vesnice, tak je to třeba u nás, a by to mělo být každé vesnice, jak je tady u nás. U nás jsou super. Chtěla bych tímto poděkovat jak starostce za to, že nám umožnila tuto akci tady konat a výboru klubu důchodců za organizaci. Z Šilhařovic, Lenka Racko.